Děkuji, pan kolega Krautkurm dále do diskuze. Krautkurm, Hnutí pro Prahu 11. Vzhledem k průběhu dnešního zastupitelstva a k tomu projednávanému bodu, tak já bych připomněl větu z jednoho českého filmu. A svým voličům bych vzkázal, buďte rádi, že jste mne, zvolili a že se tím bahnem brodím za vás. No. Děkuji. Další do diskuze. Kos.